Říká se, že starého psa novým kouskům nenaučíš. Proto je asi lepší si pořídit štěňátko. No jo, ale to vyvstává spousta otázek. Viď, Péťo, hned první mě napadá, jak staré štěňátko bych si měl odvíst domů? Tak štěňátko zpravidla bývá od matky odebráno kolem 8. týdne věku. A dřív by to určitě být nemělo. A samozřejmě může to být trošku i později, to vůbec ničemu nevadí, protože pejsek štěňátku bude mít zase nějaké návyky od matky, má třeba při seznamování se s dalšími pejsky a podobně. Takže když bude trošku starší, vůbec ničemu to nevadí. Takže když je vlastně tam delší dobu, tak ta matka jeho má vlastně čas ho jakoby vychovat. Učí ho, je to tak. A potom máme mnohem méně práce my jako chovatelé. Takže pejska si přivezeme domů a teď vím, že určitě je největší problém, že musíme toho pejska taky nějak, že jo, seznámit s tím domovem, že jo. Jak to provedeme? Tak jde o to, že ten domov by měl být určitě bezpečný. Tam potom máme nějaké tři základní pojmy, které se trošku pletou. Jedná se o socializaci, jedná se o výcvik a výchovu. Když vezmeme malé štěňátko, tak tam to není o nějakém výcviku. To znamená, na výcvik je moc brzo. Krásně můžeme počkat, protože ten pejsek na to není ještě psychicky vyzrálý, takže počkáme, ale ta socializace probíhá vlastně od prvního dne. To znamená, že ho seznamujeme s novým prostředím, s novými lidmi, s novými členy. S smečkou. Přesně tak, naší smečkou, to znamená naší rodinou, přesně tak. Pak samozřejmě otázka nějakých návštěv a určitě, co by se neměli podcenit, tak seznamování i s dalšími pejsky. To znamená, že ten pejsek potřebuje ty pejsky, aby navykl se na to seznamování správné, na to chování tomu pejskovi. Takže určitě pejska nestraníme. Z začátku toho pejska samozřejmě nějakým třeba menším nebo mladším štěňátkům nebo pejsky, které známe, kde máme jistotu. Je to samozřejmě otázka toho, že bychom měli zmínit ještě očervení, protože očervení se provádí zhruba od nějakého 6. týdne, pak 6., 9., 12. a u toho 12. týdne to štěňátko bývá očkováno i proti vzteklině. A do toho druhého očkování bychom neměli navštěvovat právě neznámé psy, nějaké prostředí parků a podobně, protože tam je nebezpečí nějaké nákazy. Já vím, že my jsme, teďka jenom přeskakuju, to dělali tak, tamhle právě s Akinkou, že my jsme si lehli takhle celá rodina do kruhu. V prostředku vlastně byla ta Akinka, která běhala a ke každému se vždycky čmuchala. To bylo takový hrozně zajímavý. Myslím, že jsme to dělali asi dobře, nebo ne? A jde o to, že tomu štěňátku, co musíme dát, tak samozřejmě ty věci, které mu koupíme, to je od nás moc hezké, nebo to pes potřebuje, a hlavně musíme dát lásku, péči a pocit bezpečí. Protože to štěňátko je od matky, to znamená, stýská se mu ty první dny, první týdny, stýská se mu po sourozencích. Takže je proto velice důležité na to pejska nějak nenaléhat, sledovat ho, takže to je zkrátka třeba na učení i na chození venku a podobně, na záchůdek. No jo, takže no to všechno právě nás čeká. To je výborný, nenaléhat na záchůdek, ale znáš to, jak to je? Přijdeš domů a ježišmarja, tady se zase vyčůral, tady se... Ježiš, to bude dobře tady, viď, no. Jo, jak vlastně toho pejska vychovat, aby nám chodil ven? Tak máš pro nás nějakou radu? Určitě, musíme od začátku a je to o tom, že ne, že pejskovi budeme říkat, co má dělat, ale snažíme se toho pejska i pozorovat, vidět, jak to vypadá, když ten pejsek začne potřeba na ten záchod, to znamená, že sledujeme. A pejsek malé štěně tak buď to žere, nebo spí, nebo chodí na záchod, nebo si hraje, takže mi opravdu během té hry se opravdu může stát, že on buď to usne, nebo vidíme, že bude vykonávat potřebu, tak pejska vezmeme a jdeme s ním ven. Existují samozřejmě nějaké takové ty nácvikové pleny a podobně, ale doporučujeme spíš pejska rovnou učit na ven, protože ten pejsek si na to zvykne a... Na tu plenu, a pak by chodil na tu plenu. Přesně tak. Hmm. Je tam nějaký časový horizont, kdy ten pejsek to vlastně pochopí, že má jít ven asi? U těch hygienických návyků bychom měli začít úplně od začátku, co si pejska přineseme domů. Ano, je to o tom, že nebude pejsek asi hnedka úplně způsobilý, že by chodil hnedka první den, druhý den, sem tam nějaká nehoda může nastat. Je dobré mít nějaké dezinfekční prostředky, třeba určené pro ty psy, protože to místečko, kam by vykonal tu potřebu, tak by ho mohlo lákat i potom do budoucna. A psi, tam je velká výhoda, že se jedná opravdu o velice čistotná zvířata, takže se to naučí. Peťo, moc krát ti děkuju. No a my se v příštím díle budeme povídat o tom, jak se o pejsky správně starat a jak by se měli správně stravovat. A teď už na vás čeká Tomáš, který vás vezme sebou do bambusária.